ty prda. No teď tam sedíš, byli na tom trojboji a tam se Anet seznamovala s jedním týpkem. Ty vole. My jsme se právě rozhodli si dát i dneska tak jako drinčík. S Anet obsestujeme celé zákoutí České republiky. Zvědavá, jestli se opět shledáme na nádraží a jestli to najde, protože my se furt hledáme na nádraží. Tohle už ji vidím. To je ona, to je ona. Já vás tady všechny moc zdravím a konečně vás vítám, nebo vítáme u dnešního vlogu. Dnešní vlog začínáme už v Plzni. Dneska jsme vyrazili společně do Plzně, obcestováváme celé zákutí České republiky. A co je dneska v plánu, nebo na tenhle ten víkend, pátek, sobota? Můžeš povídat. No já moc nevím. Jako hotelová snídaně. Na to se můžete zítra těšit. Ano. A ještě, jakoby co? Večeře. Dneska večeře. Snídaně. Ale prostě jídlo. Ale proč tady hlavně jsme, tak je to, protože tady jsou závody trojboje. Takže jsme se přišli mrknout. Taky závodím. Jo. Okay. Ta příští, chcete příští rok vidět Anet na trojboji, tak dejte like na tohleto video. To je trisák. A já. Kam se hrozný kundy. Jo, no. Teď byli na tom trojboji a tam se Anet seznamovala s jedním týpkem a ona jakože mu podávala rukovna, ahoj Anet, a on co, Adam? Prostě jakože já chápu, kdyby ten kluk třeba řekl, cože, Alena nebo Amálka, jako kdyby řekl jako prostě holčičí jméno, a on řekl, co, Adam? A já jsem takhle držela tu ruku a jak se jmenuju? Já ona s tobou úplně vyvedená z míry. No nic, takže jdeme na procházku teď s tady Plzeňským parkem. Přesně kde se nacházíme, v jaký části, to vám vůbec nepovím, ale je tady jako hezký Plzeň, park. Plzeň. Ano, přesně tak. A celkově, co jsme jako teďkonc projížděli Plzní, tak musíme říct, že jako Plzeň zatím jakože je hezký město. Víš, že jsme si prošli to náměstí a překvapilo nás, kolik je tady jako podniků a kaváren. Kolik divných lidí. No to taky, jsou tady jako takový divno lidi, že tady takový opilci a tak, ale jako za nás teda hrozně moc jako hezkých kaváren a tak. A byli jsme v jedné kavárně La Frenchy, myslím, že se to jmenuje. To bylo moc fajn. A jako fakt? Ty vole, ty pičo. A oni se bolí za. Vklepe se celá, ty vole. Ty vole. Mně se celá. Ty by se zaučila do toho keře, aby se posrala. Ty vole. My jsme momentálně s Anet vyrazili na pozdní oběd, protože tahle ta kočka už normálně omdlívá hlady. Ona už normálně má úplně mžitky před očima, jaký máme hlad. A tahle ta slečna také měla chuť na těstoviny a pizza teďkonc nemohla být, protože na ní nemá chuť. Takže já to respektuju a vybrali jsme restauraci, kde mají těstoviny. Takže jsme vybrali nějakou, že ona se jmenuje Osteria. Oni se mi na Instagramu psali jako spoustu zpráv, úplně nekonečno, Da Pietro. Chtěli bychom Da Pietro určitě dát večer. Takhle hezky prosklený, tam určitě půjdem. Nějaký prda. Tak, my jsme se teďkonc tady dali vegetariánské, ne wafle, jak se jmenuje, lasagne. Takže to jdeme spapat, je to extrémně horký, ale miniam, cože? No, to je taková hodně mini porce, no, taková jakože vrabčákovská. Snacky. A koukáme na mrtvý tahy. Tak momentálně vstupujeme do našeho hotelu. Teda hotelu, pokoje. Takže first impression. Dobře, kamo jo. Jako je to prostorný. Vítejte v našem pokoji, uděláme si tady prohlídku. Jo. Máme krásný výhled na nějakou hlavní. Co tím akrely? Krásný výhled tady na hlavní ulici Plzně. Tak, my už jsme s Anet připravený, hotový, destylovaný. Vybrali jsme teda to De Pietro, já nevím. A jdeme si dát ještě nějaký trinčík. Čau.
My jsme se právě rozhodli si dát i dneska tak jako drinčík, protože máme léto, je hezky, jsme ne na dovolený, ale jsme v Plzni a jsme na dovolený a chceme si to užít, takže si dáme aperolek. Tak co, Anet? Jaký krmiva nám dáš? Vše pro vaše miláčky. Mňam! Pizza so good, so yummy. Vypadám hrozně. Vypadám hrozně. Já vypadám jak nějaký fucking půdu. Počkej. Tanečky, děti čekají doma. Ještě bych tady chtěla k tomu alkoholu říct to, že my s Anet běžně nepijeme. Já jsem měla alkohol naposled na Silvestra, takže jako fakt vůbec nějak to nevyhledávám, ale nevím, prostě to tak jako přišlo vhod a je to takovej taky balanc, je léto, jsme mladý, takže bychom si měli užívat. Kloudok, to bylo strašný, jako. Pera na můj hude. Plvo. To vzduch. To bych skvěle jízela. Už vypadáme trošku lépe než ráno. Jsme připravené a jdeme na hotelovou snídaní. Tak co, jak hodnotíš snídaní? No tak to. Tady jsou línečky. Kam, no tak to tam. Tak co říkáš na naší snídani? Já se nemůžu dočkat, mám hrozný hlad a budeme kručit v žaludku. A jdeme na to, já vám teď ukážu, co všechno my tady máme. Takže, Anetka tady má a vajíčka, prostě klasika slaný, tady ještě pečivko, kafíka, džusíky, vodičky, slívance, sladký meloun, jo, vemem, tady jsem nám vzala takhle čokolády na ty slívance, mám tady kafíčko, já tady taky slaný pod tou hroudou, tady mám ty vajíčka a vypadá to naprosto krásně a jdeme jíst. Ta princezna už mi odjíždí z Plzně a uvidíme se zase za týden. Před kopálem. Jo. Hezky z vody, jo. Takže snad doufám, že se budeš koupat v lihu. Každopádně. Tady máš sluchátka. Děkuju. Aby ses měla kvůli poslouchat. Aha. Počkej, můžu? Já se vám ozývám po docela dlouhé době. Naposled jsem vám natáčela, jak jsme vlastně v sobotu večer jeli Teď jsem vůbec zapomněla, kde jsme byli, z Plzně do Prahy. A v Praze jsme se zastavovali ještě na jídlo a pak už jsme přijeli domů a jenom jsme šli spát, protože jsme byli totálně KO, protože vlastně jak přítel měl v Plzni ty závody, tak to bylo docela jako náročný. Teď si můžete říkat, v čem to pro mě bylo náročný, když jsem tam jenom seděla a koukala se, ale ono přece jenom jako celý den fakt jako sedět a koukat taky je to náročný, kor pak pro něj. A v neděli tak jsem vám vlastně včera nic nenatáčela, protože jsme měli totálně chill day. Já jsem teda tady jenom trochu poklidila. Byli jsme pak na nákupu, byla jsem u mamky a jakože nic moc jsem jako nedělala a ani jsem upřímně řečeno neměla náladu natáčet a já nechci nic jako natáčet na sílu, takže se vám ozývám teďkonc v pondělí, až teda večer je 6:30, já jsem teďka skončila v práci a rozhodla jsem se jít dneska běhat. Původně jsem chtěla jít do fitka, nebo měla jsem v plánu jít do fitka, ale venku je
docela hezky. A já jsem celý den byla zavřená od 8 od rána v práci, tak jsem se rozhodla jít teďkon vyběhnout. Nevím, jak dlouho ještě budu natáčet, ale asi určitě ještě zítřek, aby ten vlog o něčem byl, abych vám ukázala třeba zítřejší trénink, co jim a zase takový můj běžný den. Takže teď už to nebudu okecávat a jdeme běhat. Mně se teď tady vaří vajíčka, tak doufám, že to nebude moc slyšet. Ale chtěla jsem vám tady ukázat, co mi můj milý přítel nechal tady doma v lednici. He is so cute, on mi tady prostě nechal pistáciový dortík. On prostě, on mě zná, on ví jak na mě a mě tohle to dělá tak neskutečnou radost. Já se to tak strašně moc vážím, že jako si takhle na mě vzpomene a udělá mi takovouhle radost, takže jsem tady jenom takhle chtěla ukázat dortíček, který si pak asi večer dám nebo zítra uvidím, ale strašně se už na něj těším. Nedávám si ho teďkon s předběhem, protože jsem minule snědla hrozně moc šařezu před během a pak mi fakt z toho nebylo jakoby dobře. Před během si jako krémové věci už nedávám. Jinak já vím, že to asi jako nikoho zajímat nebude, ale jsem teď docela spokojená s mýma vlasama. Já jsem si je včera myla a nechala jsem si je jako volně uschnout, takže takhle mi volně uschly. A já vím, že já kdybych si je udělala takovým tím jako velkým fénem a jako takhle si je mačkala a foukala, tak vím, že mám jako přírodně kudrnatý vlasy. Ale takhle to vypadá jako taky docela fajn, že nemám vůbec nějak jako nastylovaný. Takže toť k mým vlasům. Já se teď ještě tady teda jdu dát nakopávač. Já jsem teď nějaká hrozně ukecená a taková hrozně jako hyperaktivní, protože jsem po několika hodinové práci, tak mi to docela mluví. Moc nově používám tenhle ten nakopávač z Braid Market. Je tam napsaný dvě odměrky a je bez kofeinu, což je super takhle na večerní běhy nebo jako tréninky. Chtěla vrátit k té Plzni, jak jsme tam vlastně teď na víkend byli s Anet na těch závodech trojbojařských, tak jsem jenom chtěla říct, že mě strašně moc překvapila Plzeň, jako ten, kdo bydlí v Plzni. Vy to tam máte strašně hezký. My jsme teda bydleli přímo jako na náměstí a celkově jako v té Plzni, kolik je jako podniků, jako kolik je restaurací, kolik je krásných kaváren. My jsme prostě šli po tom centru a furt na každém rohu byl nějaký podnik a hrozně nás to s Anet překvapilo a fakt se nám tam jako líbilo. Až teda na ty lidi, protože tam jako v té Plzni jsou fakt divní lidi. U nás tady v Jihlavě jsou jako zvláštní lidi, ale v té Plzni, my jsme to jako absolutně nechápali, co to je za kumpačku lidí. Jako prostě město úplně krásný, ale ty lidi byli fakt jako takový pofidérní. Ještě se lehce předtím během jako protáhnu trošku jako ty nohy, protože jako jsem se dělala celý den v práci, tak abych to trošku protáhla a já jsem hlavně byla cvičit naposled ve středu, dneska je pondělí. Teď co se týče mýho jako režimu nějakého cvičení, tak to bych vám pak chtěla povyprávět nebo říct při dělání večeře, takže to vám určitě řeknu, jak já to teď mám se cvičením. Protože mi přijde, že ačkoliv teď tolik necvičím vlastně od té doby, co aktivně se věnuju jako sportu, jako, tak je to vlastně teď po těch 2,5 letech poprvé, co já takhle si jako nejmín cvičím a jsem s tím kupodivu úplně v pohodě. Já už jsem doběhla, uběhla jsem něco kolem 6 kilometrů, ale nenechte se zmást, celý jsem to jako neběžela, ačkoliv bych dneska měla sílu, nebo sílu jakože dech, a mohla jsem, ale já jsem si vzala tyhle ty prostě blbý krátký šortky a mě se třou stehna jako o sebe a extrémně mě to jako pálilo a prostě nemohla jsem běžet přes tu bolest, takže jsem tak 3/4 šla, myslím si, že třeba 2-3 kilometry jsem šla, tak jako pade na pade. A bylo to úplně úžasný, cítím se teď skvěle a už se těším domů na to, až se osprchuju a hlavně najím. Já jsem teď vycházela schody. Fuj, je mi nějak zle. Já trošku na oblití. Každopádně, co se týče mé momentální tréninkové rutiny, tak jak je jako to léto, nebo prostě jak jsem teď zbyla na dovolený a je to takový jako rozházený ten režim trošku, tak je to takový, že jsem se minulý týden vlastně dostala do fitka jednou, měla jsem nohy
tenhle týden se dostanu asi už víckrát. Na dovolený jsem vlastně nebyla vůbec ve fitku a vůbec jsem to tam jako nehrotila. Nechci říct, že poprvé na dovolený jsem nehrotila fitko, to jako by ne. Já, nebo takhle, já vždycky na dovolený jsem chodila do fitek, ale ne, že bych se jako nutila, že tyjo, jsem na dovolený musím. Ale prostě tak nějak jako jsem na to byla zvykla, takže to byla i součást týmí dovolený, ne teda jako tak, jak jsem jako tady doma, protože trénink na dovolený nikdy není tak kvalitní jako doma, ale na té Madeře tak jsme hodně jako chodili a tak, takže tam jsem měla pohybu až, pardon, jsem strašně udýchaná, ale jako teďkonc, jak to budu mít přes leto, tak já vlastně nevím. Nemám žádný plán, nemám to jako rozvrhnutý, že jako budu cvičit tolikrát a tolikrát, prostě tak, jak se mi bude chtít, tak půjdu a vyhovuje mi to tak. Teď jsem byla si zaběhat a fakt jakože je to extrémní změna oproti třeba jaru, kdy to bylo takový jako nějaký ty tréninky, neříkám, že teď jako mají nějaký smysl, ale je to takový jakože, že mě to jako fakt baví, jak je to i možná míníkrát v tom týdnu, že jako to není tak pravidelný, nechci říkat, že jako mín sportu, že to je fajn, abychom necvičili, to jako ne, to určitě prostě hýbejme se, ale tak, jak nám to jako přijde vhodný a hlavně, abychom furt cítili, že nás to baví. Teď jsem úplně vyčerpala všechny má slova. Úplně se mi otáhla hlava, mám totálně nízký tlak, potřebuju cukr. Tak, takhle vypadá moje dnešní večeře. Houska s lučinou, avokádem, zelča, vajíčka, babybelly a jdu si to sníst. To zaprasený domácí tričko, nekomentuju. Každopádně jdu si udělat čajík medůnkovej s medem hezky před spaním a jdu ještě teďkonc na notebook a jdu stříhat video vlog z Madeiry, takže teď už večer nebudu dělat nic jiného a jenom pracovat. Dobré ráno, moje dnešní snídaně, ovesná kaše jak jinak s banánem vevnitř, nektarinkou, japorovým syrupem, pak s ořechovým másem a já teď nevím, jak se přesně jmenuje. Myslím si, že je to peanut s bílou čokoládou. A z Brain Market a je strašně dobrý. A samozřejmě kafíko. Je to tady to máslo, peanut s bílou čokoládou a je fakt výborný. Takže jestli chcete tip na dobrý oříškový máslo, tak určitě tohleto a můžete vyzkoušet. Já jsem teďkonc v práci, teď jsem měla jednu zákaznici a mám 15 minutek pauzu a je 10:45. Ale tady mám zbytek ňoku ještě z neděle, takže jako fakt jenom rychlý snack. Ku podivu jsem neměla chuť na nic sladkýho, ale spíš právě jako naslaný, takže tady dávám s kuřecím masem. Teďkonc mám ještě dvě zákaznice a pak už mám obědovou pauzu, takže teď se tady rychle sním a pokračuju v práci. Já teďkonc už mám skoro snězený oběd a jsem úplně zapomněla ho natočit, protože jsem v takovém rauši, že jsem přelítla rychle z práce na obědovou pauzu a měla jsem takový hlad, že jsem se to rychle ohřála. Mezitím jsem tady doma vysála, vytřela a už tady sedím na gauči a jím zapečený těstoviny. Koukejte na to, jak já mám krásně plnou lednici. Já jako vím, já to říkám v každém vlogu, že to prostě vypadá, jak kdyby tady žila celá pětičlenná rodina, ale děcka, já tady žiju sama a mám tady tolik jídla, to je takový požehnání, miluju to. Takovou radost z něho mám. Mňam sakra. Naprosto výborný. Miluju sladký. Ten, kdo mě zná, tak ví, čím mi udělat radost, takže děkuju, babi. Momentálně je 6:30 a já jsem teďka dorazila do fitka, už mám po práci a vrhám se na trénink, dneska mě čekají nohy, takže vás vemu celým mým tréninkem a nahraju vám tady voiceover. Před každým tréninkem tak se snažím trošku protáhnout, aktivovat ty nohy, protože jak celý den sedím, tak jsou takový zatuhlejší, takže můžete zvolit třeba chvilku chůzi na páse, 5-10 minutek, anebo můžete zařadit třeba i schody, ale určitě nezapomínejte na dynamický stretching, protože abyste předešli nějakému zranění. Já jsem do tohohle tréninku zařadila dřepy, dřepy nejezdím vůbec často, není to úplně můj nejoblíbenější cvik, ale chtěla bych to
právě cvičit častěji, abych se v tom jako zase zlepšovala. Mám tady nějakých, já nevím, 40 kilo, což pro mě před rokem bylo úplně jako easy peasy a teďkonce jako sotva to utáhnu. Každopádně, co se týče dřepů, tak jsem měla první warm-up sérii a pak jsem měla dvě pracovní série. A chtěla bych vám tady jenom připomenout to, že když snížíte váhu a nebo prostě zvedáte míň, než jste zvedali, tak na tom není vůbec nic špatného. Někdy udělat krok dozadu je právě ten krok dopředu, jestli se chápeme. A pak jsem šla na hack and dřep. Ten jsem vždycky měla hrozně ráda, ale teďkonc právě jak chodím do tady toho fitka, tak tam mi přijde už jenom ta konstrukce docela těžká. Ale abych se vrátila zpátky k tomu cviku, tak tohle to je fakt fajn cvik, takže to určitě zařazujte. A to jsem měla dvě pracovní série po 10 opakováních zaměřený na přední stehna. Já od té doby, co jezdím pracovní série, a většinou to jsou 2-3 maximálně, nejezdím už jako vůbec 4 série, tak mě ty tréninky fakt baví víc, takže pokud vás třeba tréninky tolik nebaví, tak to zkuste obzvláštnit o to, že se zaměřit je spíš fakt jako na pracovní série s těžšími váhy. A pak jsem se přesunula na bulharský dřepy, nejméně oblíbený cvik asi u všech. To jsem měla zase dvě pracovní série po 8 opakováních, pak jsem schodila váhu a ještě to dojela s vlastní váhou. A poslední cvik, tak byly předkopy, zase dvě pracovní série, ale jela jsem to v dropsetu, což znamená to, že jsem jela těžší váhu a pak jsem to schodila na polovinu váhy a dojela jsem to do selhání. Pokud by vás bavilo takhle popisování mých tréninku, tak mi určitě dejte vědět. Teďkon jsem dorazila domů, okoupila se a mám tady už připravenou večeři a mám úplně to stejné, co včera, což je bageta s lučinou, avokádem, zeleninou a vajíčkem. Jsem se teď vzpomněla na to, jak ty vždycky na mě vajíčka. Vajíčka. A ne, dneska jsem si dala vajíčka z lču. Zaučuju, ano. Takže si to jdu spapat a jdeme se koukat na Sugar Denchu. To je prostě goals. Ty se se mnou budeš prostě koukat na Sugar Denchu. Je mi špatně. To je prostě moje guilty pleasure. A jo, strašně to tady v mé kuchyni teďkon smrdí, protože... A my jsme teďkon svařili a tady ten blázen tak připálil na plotně vajíčka. Já jsem připálila, mě to trošku tady v toustovači blafla bagetka, ale nevadí, si se tady smrdí a ten pepř mi prosím ještě dej. Tak tohle je mega vibe, prostě jíst buchtu od maminky hezky a koukat u toho na Sugar Tetku. Dobré ráno, dneska jsem se probudila s tím, že nemám chuť na ovesnou kaši, nevím, co se to děje, možná to, že už po ránu je 30 stupňů a reálně chcípám horkem, takže jsme si udělali smoothie bowl. Já po ránu vůbec nemám ráda jako studený věci, ale dneska to je prostě totálně potřeba, takže dnešní snídaníka. To je věc, která mi poslední dny ráno jakože fakt chyběla, jsem si na to tak zvykla a jsem ráda, že konečně to mám tady. Čerstvý, vychlazený mak u kor... Já vypadám zase jak taková uhnaná mamka, nic proti uhnaným mamkám, ale vypadám tak prostě. Můj look, teď jsem celý dopoledne byla v práci a jelikož mi odpadla zákaznice, tak mám teďka víc času, mám větší pauzu. Takže potřebuju udělat takový jako resty a sepsala jsem se tady do diáře to-do list a teď vám přečtu, co všechno musím stihnout do té doby, než půjdu zase do práce. Vyníst odpadky, udělat meal prep, udělat si hovězí s rýží, upéct muffiny, začít stříhat vlog, udělat faktury, naskenovat dokumenty do PDF souboru, převíst postel, vyžehlit prádlo a chtěla jsem jít ještě do solárka. Ale mě přivezli právě to magu a šla jsem si proto ven a to je crazy. Jakože tam je třeba 40 stupňů a představa, že by šla ještě do solárka a pak vyšla, tak jako umřu to. Ale předtím si tady s vámi ještě chci o něčem popovídat. Cheers. Mňam. To je prostě úplně lahůdka. Každopádně, jaký téma já bych tady s vámi chtěla probrat, na čím jsem tak jako přemýšlela, tak je jídlo přes léto a jídlo v teplech. Já hrozně často slýchám, ať už jako od okolí nebo na internetu, takový to,
No, já nemám jako na nic chuť, nebo přes den nic moc jako nejím, protože v tomhle horku nemám na nic chuť. A já to samozřejmě jako respektuju, chápu. Každý máme jako jiný chutě při různých jako venkovních teplotách, ale já jako vždycky, když jsem tohleto slýchala, tak jsem si úplně řekla, tyjo, takže jako když vlastně jsou takový hici, tak bych asi neměla jako tolik jíst. Ačkoliv mi teplo nikdy neovlivňovalo mojí chuť k jídlu. Že jako bych byla schopná si klidně dát jako svíčkovou a někdo vždycky říká, ty vado, v tomhle teplu, tak to asi radši dám jako salát. I get it, já jako to chápu, každej si jeste jakoby co chcete, co potřebujete, co vám jako v tomhle tom teplu vyhovuje, ale já osobně to mám tak, že jako vůbec na to nenahlížím, že jako je to těžký jídlo nebo tak. Já jim v podstatě furt stejně a vlastně mě tahle ta myšlenka napadla, když jsem ráno vám tady ukazovala tu acai bowl, nebo smoothie bowl, smoothie, pardon. Tak já jsem třeba dneska ráno na to dostala jakože vyloženě chuť, ale to se mi stává jakože fakt málo kdy. Já přes leto jim fakt jako ovesnou kaši a vůbec nevím, nenahlížím na to tak, že je teplo, takže jakoby nemám chuť. Tím tady chci vám sdělit tu myšlenku toho, že pokud vy to v létě máte tak, že máte furt stejný chutě a okolí vám říká, že jako nemá tolik hlad, protože je horko, tak vyserte se na to, protože jeste tak, jak vám to vyhovuje. A já to říkám z mý zkušenosti, že pokaždý, když mi tohoto někdo řekl, tak jsem si připadala jak úplně největší, nevím, žrout a úplně jsem si říkala, tyjo, tak když jsem v té restauraci, tak bych si asi taky jako měla dát salát nebo jako něco lehčího. Takže nevím, fakt kašlete na to a i v létě si dávejte to, co vám vyhovuje, jestli vám vyhovuje ráno smoothie bowl, kdy je to takový jako studenější, nebo vám vyhovuje kaše, nebo lívance, nebo vajíčka, dávejte si to, co vy chcete. A vůbec se nenechte ovlivňovat jako okolím, protože nechci říct, že já jsem byla ovlivňovaná, nemyslím si, že by mě někdo někdy ovlivňoval, ale jako v té hlavě, upřímně řečeno, tam ta myšlenka jako proběhla. Asi já jsem si dala to, co jsem chtěla. Takže toť takový jako můj názor, protože přes léto se jako můžeme potýkat s takovýma těma řečma, jako no, ono je teplo, tak nemám takovou chuť na jídlo. A já nevím, jestli už jsem zdegenerovaná, ale mně to přijde jako tohleto toxický, jako říkat, že je teplo, tak nemám chuť. A já to chápu, každý jako v tom teplu fungujeme jinak. Každý fungujeme jinak v zimě, jinak v létě, jinak na jaře. Je to v pohodě, ale řiďte se hlavně sami s sebou. Už jsem se tady pustila do pečení a dělám banánové muffiny s borůvkama. Je to zase recept od OK. Tak. A dneska jsem tam poprvé zkusila dát lotuskový máslo, takže jsem zvědavá, jaký to s tím bude. A nemám mlíko v procesu pečení, jsem si uvědomila, že nemám žádný jako mlíko, nic, ani kefír, co bych do toho mohla dát. Takže jsem zaexperimentovala, dala jsem tam vodu. Takže uvidíme, co z toho vznikne. Muffinky mám v troubě, vypadají hezky. Udělala jsem jich teda docela dost, ale to nevadí, to se sní. Pak tady už mám hotový hovězí s rýží a ještě tady jsem si dala teď z dosáčku banány a dám si je zamrazit, protože dneska, jak jsme si dělali tu smoothie bowl, tak jsme tam dávali normálně banány jakoby nezamražený a chci je zamrazit, protože aby to bylo ještě víc takový ledovější. Takže tohle je takový tip pro vás, zamrazujte si banány. Jsem totálně uřícená, teď jsem tady ve spodním prádle, takže se vám moc natáčet nebudu, každopádně jsem se tady uřála oběd. Už to jím třetí den, už jsem ráda, že to jím dneska naposled, ty zapečený těstoviny, ale chci to dneska už dojíst, nechci to vyhazovat. Teď jsem tady dodělala veškerý ten meal prep, všechny ty muffiny a jím extrémní horko, protože bejt u trouby a u plotny v tomhletom horku je totální extrém. Jsem fakt zřícená, takže si to tady v klidu sním a pak budu pokračovat. Ukázka, jak vypadají ty těstoviny, je to fakt výborný, mám tam hezky nivu, zeleninku, kuřecí. Samozřejmě povinný taste test. Ne, je to dobrý, jakože není to tak sladký. Mohla jsem tam zase klasicky přidat trošku více jako sladidla, ale je to dobrý. Takže pokud se odhodláte udělat recept od voka, tak vám samozřejmě sem ten recept hodím. Jinak, já teď se teda jdu dělat prádlo. Nebudu se úplně u toho natáčet, protože, jak říkám, jsem ve spodním prádle. Takže se jdu na to vrhnout. Ozývám se vám asi po 2 hodinách. Teď jsem tady celou dobu stříhala vlog, takže jsem se zabrala tak jako do práce a už mi vyhládlo, takže se tady jdu dát svoje muffinky, které jsem upekla. A jdu se to sníst a jdu do práce za chvilinku.
Já jsem teďka přišla z práce domů, už jsem převlečena do cvičebního a mám tady ještě snack před fitkem. Tady ten rýžový puding z Lidlu, bez příchutě, takže to rychle do sebe hodím a razím do fitka. V tomhletom horku snad ani není potřeba se jako nějakým způsobem rozehřívat, ale já jsem jich schodů nikdy nezdám, takže jsem si dala na 10 minut tak schody. Nezapomínejte v těchto vedrech fakt dostatečně pít, pokud cvičíte. A tenhle trénink byl zaměřený na záda a pak jsem si dala nakonec i ramena. Začala jsem přítahy osy v předklonu, a začala jsem s volnou osou a pak jsem si tam dala takový pidi závažíčko. Dělala jsem dvě pracovní série po 10 opakováních. Dalším cvikem tak byl izolovaný cvik na záda a na každou stranu tak jsem měla 8 až 10 opakování, zase dvě pracovní série. Já jsem dřív hodně jezdila 4 série po třeba 12 až 15 opakováních. A teď v poslední době se mi fakt osvědčilo, že ty pracovní série dávají větší smysl a jak už jsem říkala, víc mě to baví. Takže zkuste to fakt v tom tréninku trošku obměnit a dvě pracovní série a větší váhy. Jsem tady nechala takový záběr, jako jak k tomu stroji jdu a nejenom jak vypadám na tom stroji, takže tady jako taková připomínka, dejme tomu, že já normálně celulitý dům mám, tady to jako na těch záběrech vidíte, protože když jsem tady takhle vyšpulená, tak logicky to tělo vypadá líp, než když jako normálně stojím uvolněně, nevypozovaně, takže to je jenom taková vsuvka tady. Další cvik tak je stahování lana. Nevím, jak se tenhle ten cvik jmenuje a vždycky to jako dole lehce podržím. Já jsem teď poslouchala ten voiceover a nechtěla jsem říct, že to tělo vypadá líp, ale prostě vypadá jinak, takže jenom takový jako objasnění. Dalším cvikem tak bylo upažování na ramena. Jedu to v dropsetu, vždycky mám 5 kilo a to pak jedu až takhle jako do selhání, úplně jako i takový jako poloviční, ale jezdím to tak a pak vlastně vemu nižší váhu, 3 kilovky a dojedu to do selhání. Posledním cvikem tak byly face pulls. Můžete to jet buď na takovýmhle stroji, jestli máte ve fitku, anebo to můžete jet normálně jako na kladce, kdy vlastně budete stahovat to lano k sobě, ale mě to víc vyhovuje tady, že to tak jako víc zapojím. Anebo to můžete jet i na stroji. Jsou to takový ty stroje, kdy tam máte takový jako dvě ty tyče, nebo jak bych to popsala. Po pořádném tréninku musí následovat pořádný jídlo a dneska jsem si udělala toasty, měla jsem na ně extrémní chuť. Prostě Anet mi k ním znovu vytvořila závislost. Já jsem momentálně dostříhala celý tenhle ten vlog a už jsme u konce tady toho vlogu. Já strašně doufám, že se vám vlog líbil. Bylo to zas možná trošku něco jiného v tom začátku, že jsme vlastně s Anet byli v Plzni, trošku jsme byli crazy, ale zas ne jako nějak moc. Dali jsme si dohromady každá 5 drinků, takže si myslím, že jako ne úplně nic šíleného, hlavně jsme šli spát. Nevím, jako vrátili jsme se domů třeba kolem půl noci, maximálně půl jedný, takže jako nic moc hroznýho a užili jsme si to, bylo to super, pak vlastně jsem se vrátila domů, teď už máme dneska pátek a teďka jsem taková jako spokojená s tou mojí rutinou, že mě to tak jako všechno zase baví a dneska jdu zase fitka. Jsem teď jako taková nadšená z toho fitka, možná jak říkám, jak ho mám méně, tak je to takový lepší. Každopádně doufám, že se vám tenhle ten vlog líbil a budu se moc těšit u dalšího. Jak já říkám, užívejte každého dne a budu se těšit u dalšího videa. Bye!